Číselný obor 0 až 100, strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Je myšleno tato trojice, když se na ně zadívám, nemusím ani počítat, vidím, že 8 plus 5 se objevuje v každém příkladu. Čili, na co mi je to dobré? Pokud já vím rychle, že 8 plus 5 rovná se 13, tento výsledek, mi pomůže při výpočtech 78 plus 5 rovná se, tady jsme přešli desítku, tady přeč, přejdeme po sedmé, je osmá, 83, 88 plus 5, bude to v další desítce, jako to bylo tady, 93. No a já si mohu toto cvičení trošku udělat těžším, to znamená, že budu počítat, příklady ne od zhora dolů, ale od spoda nahoru. A pokud bych nevěděl, tak si tohle, tímhle tím příkladem si pomohu v hlavě, aniž bych si ho psal. Takže 66 plus 6 rovná se 72, 56 plus 6 rovná se 62 a v hlavě nám pomáhal vždy příklad 6 plus 6 rovná se 12. No a teď už záleží na vás, jestli si nejdříve pomůžete a potom budete počítat ty těžší příklady, anebo to zkusíte ze spoda a tohleto si vypočítáte, ten lehký příklad až nakonec, jako takovou kontrolu. Dejte se do práce.